Ahoj lidi, tak vás vidím od vaší části rebelky. Minule jsme skončili tady, na tom netom dobrým. Jo, fakt úplně luxusně místě, začínám to nenávidět, tu hru. Asi budu potřebovat... psychiatrické léčení po tyhle hře. Nechcete mi potom někdo rezervovat... Nechcete mi potom někdo rezervovat pobyt v lázních? Ne. Nebo na psychiatrii? No, teď tam už byla skoro, proč si to neskončila, ty jsi blba? No, tohleto hru můžu dělat 50 dokola. Já myslím, že pokud to teď neskočím, tak to můžu dělat zase znovu a znovu. Není mi moc dobře. A mě taky jinak, když to vidím. Měla bych najít léčivý lektvar. Kušuj. Proč to tam nechce skočit? Začíná být nervně, to ta hra teprve začala. Bungee! Já nevím, proč tam není například, že když je úplně na okraji toho, že se může chytit. Teď v ostatních hradech je to taky takhle, ne? Super! Věříte mi, že mě to už fakt nebaví? Nejsem schopná tohleto blbý místo udělat ani v druhém díle. Přitom u toho tlustého malého šutru stačí jenom odejít z toho kruhu, aby se sám explodoval. Co je na tom tak těžký, jo? Co na tom sakra nechápeš, ty ruko blbá? Střílíš blbě, víš o tom? Čekat, jak jsem to udělala? Předtím to nějak šlo. Možná, že jsme na to přišli po 50 hrách. A to pochybuju, protože to byla jenom náhoda. A tělo už se brání této hře, už to nechce dál hrát. Ale tady budu zpívat písničky z té hry. Proč přepínám elementy? Moment. Ježíši Mario. To se tady omačkám k smrti. Ne. Jdi pryč. Šmejde. Naši, nazdar. Já k vám blíž nejdu. Doufám, že nahrávám, jinak mi šmejkne. Čau, bludíčko, jak dlouho tu u mě zůstaneš? Já nevím. Taky si myslím, že nevím. Ne, stoj! Já
Jsem říkal, že tablička dlouho mě nezůstane. Kdyby totiž šla ta kamera natočit, tak by to bylo úplně geniální. Mamo! Jakže se ještě neovládáš? Pojí, se Meďa, zase jsme Medy, dotud se Meď vede. Dobrý, ale já bych věděl. Počkej, musíš blíž. Dobrý, medvědí síla běde. Ale bych chtěla být medvědem. Hlavně ten zimní spánek by byl dobrý. Ale mamo, ztracíme hafu peněz. Takže nejdřív jdeme sebrat penízky. Money, money, money! Moje money, oni zdrhají! Ještě něco? Tady jsou penízky. Moje, moje, moje! Ježiš, nějaký naštvaný medvídek. Ty šaty jsou strašný. Mami! Kam jsi šla? Kam mě to vyhodí? Boink! Jestli tam ještě něco bylo, tak pardon, ale já nevnímám už. Medvědice mama nám právě zachránila zadnici. A nasbírala slušný prach. Janina, na, na, na. Očividně nedostává kapesný, pokud si myslíš, že je bohatá. Ne, tam je voda. No to zapomeň. Sem? Kudy mám jít? Ta kamera mě začíná okštvát. Obelixy! Asterix me! Servus, bludička! Ale fakt jako, mohli by tu kameru a... Tak tohle je tak nejblběji udělaná kamera, kterou jsem kdy v životě viděla ve hře. Medové, že jo, že jo, že jo! Medvědi, jo! I když nestáším rebusy, ale ty malý sprcky miluju. Nemůžu! Boink! Boink! Co musíš dělat ty? To se aktivuje? Já na to přijdu! Časem, možná. Pusto? Pusto, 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 pusto. Čekej. Můžu teď? Ne, tenhle ten musí sem. Tak.
tenhle ten musí sem. Boing, boing. Zatáhneme. Tak. Ty musíš semka. Něma, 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 něma. Hudba je u těchto těch dobrá. A zatáhneme za páku. Páka! Zavřeli jsme to, jo, jsme dobrý! Prosím uložit. Ne! Se mi nelíbí. Neznáším tyhle ty jeskyně. I k to, že tady nejsou žádný netopíři. Je to jeskyně. Halo? To je nějaký divný. Já mám říct, že má může projít bohatě. Ne! Někam! Jo, napichni se, to je úplně nejlepší způsob. Kde jsou ty? Štáma. Ježiši, jděte do háje, podláci. Co to je? Já chci prachy, táhněte. Tohleto, táhni do háje, někam pryč. V pohodě. Ježišmarja, blbej gobelín. Na co mi to je vůbec kus koberce? Já nechci otevřít batikovárnu nebo něco takového. Nechci prohrávat koberce. Kudy to jdu? Mám se spadla dolů. Koukám na hodiny, abych měla čas pod kontrolou a malem jsem sletěla dolů. Čip! Bang, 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 bang. No ale to skákání tady je fakt zatrezla mě ta kamera. Já vím, že to říkám furt kolečko, ale prostě je to pravda. Toto to je hodně jedno velký mínus. Ne! Ne, já tu nejsem. Je to do háje. Teď už si tam dělejte, co chcete. Se mi nelíbí. Já říkám, že se mi to nelíbí. Vyhodí mě to naspátek na začátek. Moje štěstí. Já už si chci ty jeskyně pryč, že už to tady nebaví. Nemám rada jeskyně. Jenom nějaký, ale tohle to se mi fakt nelíbí. I když je dobře osvětlená, jo, ale jako... černá díra Stargateu. Ne!
Elektron! Auč! Naučte z tyhle ty pošahaný jeskyně pryč, věříte mi to? Oni explodujou sami! Ano, tak to vidím, ale tohle to se spolíhat fakt nebudu. Já už chci pryč. Je tohle to venku. Já mám dvě plotičky. Už retardovanějších klíče nemáte? Ne, jděte do háje. Devátá série. Měla jít tam, že jo, mně se tam nechce. Ale asi tam... Moment. Tak já tam zkusím jít, protože tohle to je nějaký divný. I když se mi tam jakože nechce, ale... Já tam vůbec ale nevidím ani jak tam mám jít. Kam ta kamera je, tak... Ani tam není tváně, proč jsem tam šla? Teď musím skákat akorát na zpátek. No. Měla bych najít léčivý lektvar. Skočím, ale... No, hlavně, že skáčeš na zpátek, ty. Lébro. Lína. Ne, jděte někam, jděte někam, jděte někam, jděte někam. Mečko. Aučí. Ta holka je zombík. Jo, takže teď se zase 50 tady hebneme na skákání. Ježiši, proč to je tak retardovaný? Pardon? Ale až budou slyšíte v mém slovníku jenom samá cihla, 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 tak to už jsem vážně na nervy. Chřipni! Uji! Zadni! Lektvar můj! Směl jak skřít. Ne, ono tady je prase malý. Je lepší taktika pobíhat s lukem jak požár a doufat, že někoho trefím. Ha, ha, ha. Ha.
Ježišmarja, kolik vás tady je. Začíná být čím dál tím víc horší. Já očekávám další hrozný skákání a to se mi vůbec nelíbí. Lepší meč jsem nikdy neviděla. Možná když si vylepšíme to. Děláte si ze mě srandu. Tohle to přímo nesnáším a vy to moc dobře víte, víš, jedni blbí. Ani nevím přesně, kam mám jít. A dál? Co? Aha. Ale to jsem zase tady! Že bych na druhou stranu? Nechci prachy, já se chci dostat to pryč už. Aha. Že jí nemrznou nohy. Vypadá spíš, jak kdyby lítalo. Prosím, vyhodně na zpátek. Ježiši Maria. Děláte se ze mě srandu? To, co přímo nesnáším, musím tady dělat? Většího kamenného kolena jsem neviděla. Ne, já jsem neviděla větší blbost. Ty by si spíš nejdřív měla zdrhnout. Počkej, ale já se tam... No. Jsem to pochopila blbě předtím, hihihi. Fail! Nebo mám střílet potom? Ne. Jak se tam mám dostat? Možná, že jsem šla dobře předtím. Jsem se zasekla, protože sami se sekne nechty. Kolem vesnice. Čau! Já mizím! Naschle! Ne, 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 házej to! Ne, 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 ne. Ani ne, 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 já tu nejsem, ne, ne, ne. Ne, ne, ne. Ne, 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 jdi do háje.
Chudák holka, ta se nalítá. Lektvár, prosím! Táhni do háje! Táhni do háje! Ale střílíš to úplně někde jinde, víš o tom? Loničky, loničky, kdo pak vás má rád? Já tu asi půjdu a budu. No. I asi se mi to neuložilo, co? To bude ještě. Jo, uložila, díky bohu. Banji! Hodíš šutr, já lítám. Hodíš šutr, já lítám, hodíš šutr, já lítám. Nejdřív se musím rychle zbavit těla těch. Natrefíš! A jak mám vyřešit toho golema? Halo! Můžete mi laskavě vysvětlit, jak mám vyřešit toho golema? Jak jsem ho vyřídila? Já ani nevím. Můžu už jít konečně z tohohle kola pryč, prosím! Zkáza ustupuje. Hele, havran! Kam dál ty, vráno, krkavčí? Konečně! Victory! Ty jestli by se za to nenahrávala, můžu to dělat celý znovu, díky bohu, je to uložený. Tohle to je teď co? Bažiny zase, bažiny! Nenávidím bažiny. No. Ještě máme raz, dva, tři, čtyři. Ještě čtyři kola mě šmejkne. Počkat. Pět, nebo raz, dva, tři, čtyři. Jo, čtyři. Určitě čtyři kola plus boss velký. Tak jo. Tak se uvidíme příště. Ahoj lidi. Čau.